vteřiny nového roku a samostatného českého státu přivítali na Václavském náměstí Pražané a německy hovořící turisté. Na Pražském hradě se konala první slavnostní schůze poslanecké sněmovny parlamentu České republiky. Dobrý večer u prvního zpravodajského pořadu Události v roce 1993. O půlnoci ze včerejška na dnešek právně i fakticky zaniklo Československo, společný stát Čechů a Slováků, který existoval 74 let, 2 měsíce a 3 dny. Slavnostním zasedáním poslanecké sněmovny parlamentu České republiky za účasti členů české vlády, bývalých poslanců české části federálního shromáždění, zástupců diplomatického sboru a dalších vzácných hostů ve Vladislavském sále Pražského hradu začaly celodenní oslavy prvního dne samostatné existence českého státu. S novoročními projevy vystoupili předseda poslanecké sněmovny Milan Uhde a český premiér Václav Klaus. Na Slovensku je podle premiéra Vladimíra Mečiara nutné udělat tlustou čáru za minulostí. Prohlásil to ve svém novoročním televizním projevu. Zánik ČSFR označil za souhrn geopolitických změn ve světě, rozdílného ekonomického, sociálního a politického vývoje v obou částech dnes již bývalého Československa i za důsledek chyb, které se prohloubily po listopadu 1989. Vladimír Mečiar opět deklaroval ochotu samostatné Slovenské republiky převzít všechny závazky bývalého Československa. Blahoželám obyvatelům Bratislavy k tomu, že jsou už několik minut tu nejmladším hlavním městem státu na světě vůbec. Nech žije Slovensko! Slovenska je Evropa! Naše pocity momentálne? Nádherné, krásne. No ja by som chcela len toľko, že aby sme mali aj my dobre, aj oni. Do dnešního podvečera uznala nově vzniklou Českou republiku na 70 států. Mimo jiné jsou mezi nimi všechny sousední země, státy Evropského společenství a všechny velmoci.